Jakmile znáte Richarda, tak to je Richard Šej. No, to mě neznáte, já jsem Richard Šej. No, já jsem Aspect Works jako designer uživatelských rozhraní. A řeknu vám něco o tom, jak design bolí. No, protože když vás to nebolí, tak nejste designér. Protože každý designer musí dělat nějaké nepopulární rozhodnutí. Představte si, že něco vyvíjíte, ať už je to cokoliv, jakýkoliv software, vždycky je tam, jsou tam nějaký uživatelé, o kterých mluvil tamhle dál, ale je tam i nějaký zadavatel a ten je taky důležitý, protože on to platí. A on to nezaplatí, když to neuděláte podle jeho požadavků. A pak se tam vy, jako vývojáři, ale jestliže tam nemáte nějakého chudáka, který pro vás ten design udělá, tak jste tam i tak trochu v roli designéru. A tím pádem vás čekají určitý bolestivý a dost nepopulární rozhodnutí. Co byste k ním měli umět? Tak za prvý měli byste umět pozorovat. Zase Dan už zmiňoval, že se dělají usability testy, kdy ty uživatelé sedí v tom akvárku a vy tam se koukáte a naštěstí jsou většinou za jakoby zvukově neprostupnou zdí, takže ty vývojáři tam křičí klikni na to, ty to nevidíš, to je debil. A on ten uživatel to nevidí. Takže to jsou usability testy. Pak jsou tam třeba AB testy, že vy jakoby vypustíte na aplikaci a řešíte s managementem, jestli tlačítko objednat má být červený nebo zelený, takže vypustíte dvě verze a řešíte, kolik lidí si objednalo červeným tlačítkem a kolik lidí si objednalo zeleným tlačítkem. Focus groupa, to je, že si sezvete lidi, oni vyprávějí, jak by si představovali tu aplikaci a vy samozřejmě neuděláte to, jak by si oni představovali, vy to vezmete jako vstupní data, protože to je nejhorší chyba, když uděláte to, co si uživatelé přejou. Jo? Protože uživatelé říkají, že něco chtějí, že oni říkají to, co se dobře říká. Jo? Ale ve skutečnosti neříkají to, co opravdu chtějí. Jo? To se stalo teďka ve Walmartu nedávno, že management se zeptal uživatelů, co by chtěli. Oni řekli, že by chtěli míň nepořádku v těch obchodech, tak oni jakoby uklidili a měli pak příjmy asi o 4 miliardy nižší. Jo? Takže prostě je potřeba to nějak ocenit, ty informace. Další zdroj designu jsou znalosti. Čtěte si z knihy o designu i o všem ostatním, čtěte si internet a tak dále. A samozřejmě důležitý je mít i nějaký cit pro to, že občas prostě my nevíme, proč je to blbě, ale víme, že je to blbě. Takže i to může být docela důležitá věc. A třetí zdroj našeho designu je nějaký rozhodnutí. A o tom to dneska bude, o těch rozhodnutí. To znamená o odvaze ignorovat to, co jste viděli na těch usability testech, ignorovat to, co jste si přečetli v učebnicích. Jestliže víte, že to nějak má být, tak odvaha prosadit si to rozhodnutí. Tady je známý citát od Henryho Forda, který ve svý domě místo toho, aby pěstoval rychlejší koně, tak začal vynalézat automobily, tehdy absolutně nepraktická záležitost. Nicméně on měl vizi a tu vizi si prosadil. I proti přání svých zákazníků. Tak, když něco designujete, vyvíjíte aplikace a tak dále, tak většinou to spadne do jedné z těchto tří kategorií. Ve většině případů to je ten ideální scénář, a to se neřeší, prostě vy to nějak navrhnete a všichni jsou s tím happy a dobrý. Zadavatel je rád, že jsou všichni happy, zaplatí to, paráda. Občas se ale stane, že přibližně polovina uživatelů je pro a přibližně polovina uživatelů proti. Zrovna včera se mi stala přesně tato situace. Měl jsem formulář dlouhý jako týden z nějakých důvodů a část uživatelů říkala, no, my chceme vyplňovat, chceme to přiřadit nějakému člověku. My vyplníme nějaký formulář, uděláme nějakou činnost a pak to někomu přiřadíme, aby na tom pracoval dál. A část lidí říkala, my si to takhle vyplníme, dojedeme až dolů, pak to někomu přiřadíme a odešle. A druhá část říkala, no, jenže my to celý nevyplňujeme, my prostě se koukneme jenom, co to je za úkol a někomu ho přiřadíme, to byli ty manažeři.
A půlka lidí říkala, že to chce mít dole, a druhá půlka říkala, že to chce mít nahoře. No, tam je potřeba se buď nějak rozhodnout, jestli těhle 50% takzvaně vylejem, nebo těhle 50% podpoříme, a nebo v takovýchhle situacích je dost často lepší zkusit najít třetí cestu. Jo? Tam je dobrý hledat takzvaně out of the box. No ale pak jsou tady rozhodnutí, která jsou takzvaně bolestivá. To znamená, nikomu se nelíbí. Jo? Uživatelé jsou proti a nadávají vám. Zadavatel je taky proti a vyhrožuje, že vám nezaplatí. A vy, protože jste designér, tak to stejně musíte udělat. Jo? Letecký design. Letecký designéři jsou kolikrát hrozný lamy, ale já přesto obdivuju letecký design jako takovej, protože tam každý designový fail se projeví velmi jednoduše, a to ve statistice v počtu mrtvých. Tady v tom případě máme situaci, kdy letí letadlo, v něm je pilot. Představte si, že jste pilotem letadla. A shodou okolností v tom letadle se sešli nejenom vaši uživatelé, tedy pasažéři, ale dokonce i váš šéf a celý management. V tomto případě šlo o vojenského pilota, takže tam byl jeho velitel, velitele, velitel a ještě velitele, velitele, velitel. Samozřejmě situace je taková, že není úplně jednoznačná, je mlha a vy víte, že podle směrnic máte asi 15% na to, že v té mlze, když budete přistávat, tak se zabijete. Tudíž byste neměl přistávat. Nicméně, do kabiny přijde šéf a říká, všichni pasažéři spěchají na důležitou schůzku. Riskněte to a přistaňte. A pilot říká, no já nemůžu přistát, prostě je to riskantní, je to proti předpisům. A on říká, na to kašlu, prostě my jsme odvážní, přistaneme. A ten pilot je jakoby na vážkách, protože mimochodem ví, že ten jeho šéf už za něco takového jiného pilota vyhodil, že on měl přistát. Takže se rozhoduje, jestli dbát na svoje vlastní vnitřní přesvědčení a jít proti těm pasažérům i proti tomu svýmu šéfovi. Samozřejmě, jak to dopadlo, všichni víme, ale uvědomte si, že na to byla pravděpodobnost jenom nějakých 15%. Jo? Většinou by to dopadlo dobře. Takže u designéra je důležitý, aby měl vlastní hlavu, aby rozuměl tomu, co dělá, a aby v konkrétních daných případech se dokázal rozhodnout i proti přání těch uživatelů, i proti přání toho zadavatele. Steve Jobs to říká dobře, to je člověk, který uměl dělat silový design, protože přesně tohle dokázal. Dokázal ignorovat novináře, dokázal ignorovat manažery, dokázal ignorovat investory a prosadit si vlastní vizi ve chvíli, kdy věděl, že je správná. Pozor na to, spousta lidí si myslí, že má vizi, který ví, že je správná. Jo? Jak se říká, ona dokonce může být správná, jak se říká, že i hodiny, které stojí, jdou dvakrát denně dobře. Jo? To ale názor ignoranta, i když je správný, tak nestojí za nic, protože není spolehlivý, protože vy se na ně nemůžete spolehnout. Nicméně, když ten člověk je opravdu dobrý designér, tak na jeho názor se můžete spolehnout. A teďka trošku odbočím, možná jste někdy slyšeli o flow. Kdo z vás ví, co je flow? Nikdo? Tři. Výborně, děkuji. Flow je změněný stav vědomí. Představte si, že něco programujete nebo pracujete v nějakém programu a najednou zjistíte, že až jste začali ráno, tak je 10 hodin večer. To jste se dostali do stavu flow. Ve stavu flow splýváte s tou činností, úplně nevnímáte, že prostě máte hlad, že je vám zima a že byste měli jít s přítelkyní do kina, prostě prgáte. Flow má nějaké podmínky, které je potřeba k jeho dosažení a samozřejmě každý designér se snaží, aby většinou času uživatelé byli v tom flow, aby ten program se s ním pracoval tak dobře, aby uživatelé dokázali zapomenout na to, že ovládají nějaký program, že vůbec sedí u počítače, aby pochopili, že ta činnost je to první a nejdůležitější. Důležité je nepřerušovat to flow. Nicméně, pak se nám stalo takovéhle věci.
Znáte všichni potvrzovací dialog. Kdo z nás ho používal ve svých programech? Kdo z vás někdy programoval potvrzovací dialog? No? Jo. Spousta lidí si myslí, že potvrzovací dialog je skvělý nápad. Ale problém je, že nefunguje. Dan tady zmiňoval ty savčí a plazí mozky, ono to je tak, že jakoby člověk, ten model vypadá tak, že člověk má nějaký plazí mozek, kde ten plaz v podstatě reaguje jenom na toho tygra, aby věděl, kde má utéct, a to je velmi rychle. To, prostě ten plazí mozek funguje extrémně rychle. Nad tím je takzvaný savčí mozek, který zpracovává smyslové vstupy. Jo, ten vidí, slyší, cítí a tak dále. A ten je vysoce paralelní, to znamená, funguje rychle, dokáže rychle zpracovat obrovské množství informací. A nad tím je kortex. Tam je zajímavé, že kortex mají jenom lidi, sloni, velryby a několik málo dalších savců, primátů vesměs. A plus ještě papoušci mají nějaký, jako, není to přímo kortex, ale podobá se to tomu. Kortex nám umožňuje učit se z příkladu druhých a logicky myslet. Kortex, na rozdíl od té nižší části mozku, nefunguje paralelně, funguje sériově, to znamená, umí udělat implikaci, umí vyvodit z jednoho nebo z několika faktů nějaké fakty nové. Problém je, že většina práce probíhá na té nižší úrovni a kortexem vůbec neprochází. To znamená, ten uživatel, když se mu objeví takovýhle dialog, jak se říká, jdi pryč, zlé okno, tak on klikne na OK, aniž by se to dostalo do kortexu, aniž by to prošlo vědomím. Jo. Ono se to tam dostane, ale dostane se to tam během následujících 5 vteřin. Což je trošku problém. Možná jste si všimli, že Firefox to vyřešil elegantně. To OK je disabled a trvá 5 vteřin, než se aktivuje. To stačí, aby ta informace probublala do kortexu a vy jste ji mohli logicky posoudit. To musí dělat co? Křížek? Tak no, to okno. Křížek zabírá zlé okno. Nedělá podle mě to, co ještě cancel, ale nevím. Každopádně. Pokročilí uživatelé to odkliknou automaticky a vůbec to nevnímají. Začátečníci jakoby se nad tím zamyslí, ale nedošlo tu větu většinou do konce. Já říkají, ovšem, že chci mazat, že jo? Takže to je jasný. Já už si nevšimnou, že mažou my important file. No, co s tím? Buď můžeme nepoužívat podkazovací dialog, jako třeba má tuším, že Google, Gmail. Jo? Ty neukážou potvrzovací dialog, ty ukážou lištu, odeslali jste e-mail, můžete to zrušit. 5, 4, 3, 2. A většina lidí už pochopí, že má prostě 5 vteřin na to, aby to případně zrušili, a většina lidí do těch 5 vteřin doteče, zase těch 80% lidí doteče, že vlastně posílají to porno svojí matce. Takže to stornuje. A druhé řešení je, jak jsme se bavili o tom flow, představte si to jako dálnici, po které ten řidič jede. A vy na té dálnici můžete udělat tak velký rigol, že ono ho to přinutí zastavit, zamyslet se a přemýšlet o tom, co vlastně dělá a proč. Z toho plyne jedna taková věc. Jestliže děláme design, bavíme se tady o user experience, ale to je jenom jedna strana toho trojúhelníka, to je ta použitelnost. My jako designéři ale občas máme i jiné cíle, než je použitelnost. Protože použitelnost je, že uživatel přijde k aplikaci a hned s tím umí. Intuitivně to ovládá, má z toho dobrý pocit. Efektivita na druhou stranu umožňuje to třeba ne tak efektivně se naučit, ale potom o to rychleji to ovládat. A pokud optimalizujeme na bezpečnost, tak se naopak snažíme, aby ten člověk to ovládal pomalu, rozvážně, a aby tam pokud možná ten flow vůbec nenastal. Použitelnost je typická pro webové aplikace. Jo? Tam chodí cizí lidi, kterým nemůžeme dát trénink a který prostě to musí umět hned používat. Jinak odejdou a už nikdy se k vám nevrátí. Proto taky user experience je na tapetě, všechny startupy říkají, jak mají skvělou user experience a nikdo neřeší, že by možná mohli chtít taky něco jiného.
protože prostě trh si to žádá. Nicméně, já třeba pracuji pro firmy, jako jsou banky a různé podobné korporace, kde mnohem víc vážená disciplína je efektivita. Oni chtějí takzvaně, aby dojivost byla vysoká, aby ty lidi ty své aplikace ovládali co nejefektivněji. A pokud byste pracovali právě v leteckém průmyslu, v jaderných elektrárnách, nebo v situacích, kde prostě jde o život, nebo o velké množství peněz, tak bude vás asi nejvíc zajímat bezpečnost. Tady je použitelné rozhraní, jo? To lidi tam něco naťukají, už je to cokoliv, ono to něco najde. Bezva. Jednoduché, pochopí i malé dítě, tedy já. Tohle je efektivní rozhraní. Shell, jo? Ten člověk musí něco vědět, jinak je absolutně ztracen. Začátečník v Shellu prostě se nevyzná, nedokáže napsat smysluplný příkaz. Ale zkušený admin je v Shellu mnohem efektivnější než v nějakém rozhraní typu tohleto. Je mnohem efektivnější, než kdyby klikal na ikonky. Má takzvaně on fingertips, má obrovské množství příkazů, které kdyby se chtěli vyjádřit ikonami, tak by to byly desítky tisíc. A tohle je bezpečné rozhraní. Kdo z vás se setkal s tímhletím? A kdo z vás na to nadával? No. Bezpečná rozhraní jsou oprus. Je to hnus. Všimněte si, absolutně proti zásadám user experience, že zelenou fajfkou odcházíte ze stránky, červeným křížkem pokračujete v činnosti. Paráda. Všichni jsou naštvaní. Všichni. Jenže... Řeší to problém. Přesně. Neřeší to problém pro každého, ale pro spoustu lidí ten scénář vypadá tak, že on klepne na tu zelenou fajfku, samozřejmě podvědomě, a odejde ze stránky. Sakra, co se stalo? Dobrouší se znovu na tu stránku a znovu klepne na zelenou fajfku. A zase odejde. V tu chvíli už uplynulo těch 5 vteřin, aby se informace dostala do kortexu. A začíná celou situaci zvažovat logicky. Uvědomí si, že už 2x kliknul na to samý a 2x to nevedlo k výsledku. Asi je to rozbitý. V ideálním případě kontaktuje svého systémového admina, který mu řekne, že si musí stáhnout certifikát tam a tam. Případně mu vysvětlí, že certifikát nepotřebuje a může v klidu pokračovat červeným křížkem. V méně ideálním případě klikne znovu na zelenou fajfku a odchází z webu. V tu chvíli samozřejmě padne několik velmi šťavnatých výrazů a uživatel si začíná číst text. Jo? A poté, co si ho přečte, tak je asi tak 20% šance, že mu porozumí. Tam jako by se ještě dalo trošku jako na tom pracovat. A to znamená, my už jsme v podstatě obsloužili 50 plus 20, 70% všech uživatelů k naší spokojenosti. No a o těch 20% nikdo nestojí, že jo? To jsou ty anomálie. Takže problém je téměř vyřešen. Takže pokud optimalizujeme na použitelnost, důležité je cílit na začátečníky, uživatele, kteří tomu ještě nerozumí, snažit se takzvané, jak se to říká, mírná křivka učení, je to hra. Jo, je to hra, ty uživatelé můžou udělat chyby, kdykoliv jde udělat undo, nemusí příliš přemýšlet, musí si to vyzkoušet a naučit se to. To je super. Nicméně, pokud jde o efektivitu, tak je dobrý, když ty uživatelé mohou mít školení. Jo? On ten systém nemusí být vůbec intuitivní, viděli jsme ten shell, ale ty uživatelé, těm to do té hlavy prostě natlučeme. Jo? To je takový známý trade-off, buď to je usability nebo training. Jo, pokud máte 10 000 uživatelů, u kterých můžete zajistit trénink a nikdo jiný tu aplikaci nepoužívá, klidně použijte trénink místo použitelnosti. Jo? Dá se očekávat, viděl jsem formuláře, které měly stovky políček a uživatelé si je chválili, protože měli trénink a věděli, že ty políčka jsou tam potřeba.
tomu jsou dobrý ty manuály a tak dále. Jo? Vy jste typicky expertní uživatelé. Vy používáte programovací API a tak dále. Jo? Takže to je pro vás tenhle slide. A pak jsou tam problémy, které zahrnují bezpečnost. Když si proběhla novinama zpráva, že nějaký operátor vypnul jadernou elektrárnu. Omylem. Omylem zmáčknul čudlík a vypnul jadernou elektrárnu. Co už tam neproběhlo, je taková zajímavá věc, že v leteckém a jaderném průmyslu platí, že kdo udělá takovouhle chybu, ten za to nesmí být potrestán. Jo, nesmí mu srazit prémie, nesmí mu vynadat a tak dále. Protože příště, až se bude rozhodovat, jestli elektrárna hoří a má ji vypnout, nebo jestli vlastně nehoří a jenom kontrolky špatně blikají, tak on se přikloní na k té variantě, ono to asi nehoří, já už nechci mít průšvy. Jo. Na tom už zakukalo docela hodně lidí, jo, když piloti byli postihováni finančně za to, že měli zpoždění s odletem, tak piloti se rozhodovali, i když měli určitý pochybnosti o tom, co jim říkají z věže, měli určitý pochybnosti, ale přesto vzlítli, aby prostě nepřišli o prémie a samozřejmě srazili se s přistávajícím letadlem. Takže tohle je důležitý bezpečnostní pravidlo právě v provoze, kde hrozí nějaký úraz nebo úmrtí. To znamená, že je potřeba perfektně se držet pracovních postupů. Na piloty a operátory jaderných elektráren berou lidi, kteří mají sice vysokoškolský diplom, ale v případě, že nastane krize, tak oni nezačnou myslet, oni vytáhnou checklist a začnou ten checklist plnit bod po bodu. Bez ohledu na situaci. Jo? Proto se operátoři jaderných elektráren schání tak těžko. Jo? Protože lidi mají většinou tendenci myslet. Přicházet s kreativníma řešeníma. Jo? To je tragédie v oboru bezpečnosti. Takže nesmí propadnout rutině, musí opravdu vždycky vyplnit ten checklist, i když ho znají na spaměť, jo. Všechno si pohlídat. Svítí mi kontrola, že hoří reaktor, dobře zkontroluju, jestli tam náhodou není zkrat, jestli nesvítí omylem, jo. Flow je v tomhle případě nebezpečný. Flow nám umožňuje v tom změněném stavu vědomí pracovat mnohem efektivněji, ale pokud nám jde o bezpečnost, tak flow je zlo. Proto musíte konstruovat bezpečná uživatelská rozhraní tak, aby to flow ničili. Ty uživatelé to budou nenávidět, oni nesnáší, když je někdo ruší v práci. Ale bude to bezpečné. Takže v designu se musíme rozhodovat, jestli raději budeme mít aplikaci použitelnou nebo bezpečnou. Musíme se rozhodovat, jestli ji budeme mít efektivní. Nebo radši třeba použitelnou, jestli uděláme ikonky nebo příkazovou řádku. Budeme řešit, jestli mají operátoři pracovat efektivně, nebo jestli případná chyba je takovej průser, že radši obětujeme efektivitu a radši budeme propagovat bezpečnost. A tohle to jsou rozhodnutí, na které nejde udělat kuchařka. Na to potřebuje designér zkušenosti, potřebuje vlastní názor a potřebuje být tvrdý, protože všichni od managementu přes uživatele mu budou říkat, tohle je špatně. Jo? Jestliže děláte uživatelské rozhraní dělané na bezpečnost, tak prostě se to nebude líbit nikomu. Ale tak to je. Samozřejmě těch dilemat je mnohem více. V designu je to těžké a nikdy nemůžete uspokojit všechny. Vždycky, když něco navrhnete, tak bude někdo naštvaný. To se spolehněte. Jo? Můžete řešit, a to je, až navrhujete API nebo mobilní telefon, buď to bude jednoduché nebo flexibilní, buď to bude kvalitní nebo drahé, nebo levné teda, pardon. A tak dále, jo. Jestliže uděláte inovativní produkt, novináři vás strhají, vys případ iPhone a tak dále. Jo. Jestliže uděláte produkt, který se ovládá takzvaně sám, tak ty uživatelé u toho nebudou myslet. To může být taky problém. Někdy, zrovna teď jsem na projektu, kde se management rozhodnul, že nebude zlepšovat tu uživatelské rozhraní, že ty uživatelé zaškolí. Jo. A třeba
ten poslední bod, to je podle mě slabá stránka Google, že oni se vždycky řídí názorem většiny. Jo. Proto jejich designy jsou slabé. Samozřejmě je velmi snadné sklouznout k aroganci. Já vím nejlíp. Vy jste blbí uživatelé, já jsem designer a vím nejlíp. Pozor na to. Když chcete udělat výjimku, myslete na to, že to je výjimečná událost. 80% případů výjimky nedělejte. Držte se postupu. Děkuji vám za pozornost.